Co teďko mnou točí porno? To je samurajovec. Věcku, jsi samuraj? Toto píši, ne? Věcku, ty jsi samuraj? Pronásledujeme hloupé prase. Prase se brání. Počkat. Žádné. Ono to umí běhat. Ano, právě provádíme dokument o nejhloupějším praseti světa. Ono se to brání. Ano, ono se to brání. Ne. Je to kokos. Dámy a pánové, no, už musíme ukončit, no mě zase následuje. To je konec čemu.